Cože? Tužka číslo 1? Cože? Oni mají zavřeno! Dneska vám odpovíme na dotazy, podíváme se do lesa, zkoukneme naší politiku a najdeme bezďákům nové manželky. Sponzor tohoto pořadu je SKAJfrnk, jediná satelitní televize, která má ve své nabídce i televizi Vandej. Kupte! Nalaďte! Raději zavolejte odborníka a užívejte si ze široké nabídky kanálů, mezi které patří Vandej, Vandej 2, Vandej 24, Vandej 4, Prima Day, Cool Day, nebo třeba Vandej Cinema, Vandej O2, Seven Days, 2 Day, to vše v našem balíčku. SKAJfrnk, jediná satelitní televize, která má ve své nabídce i televizi Vandej. Náhodou už jsme tady a žádný Storm nám v tom nezabrání. Storm, slovo anglického původu. Máme pro vás plno žhavých novinek. A žhavé novinky, ty miluju. Na nich se dá ohřát jídlo. Víte, když jsme měli jakože volno. Nebo třeba zaracha jít ven. Hodně jsme si toho uvědomili. Ano, nedávno jste nám dokázali i na náměstí, že vám Vandej chybí. Takže my jsme se tady sešli kvůli Vandej, že jo? Takže ten, kdo chce další díl, jakože jo? Tak a ti začne skandovat, teďka. A po téhle akci jsme vám přece nemohli říct ne. Mohli. A to bychom vám přece neudělali. Nejhorší, tak já teda jdu, jo? A tady jsem vám napsal takový seznam věcí, co máte dělat. My jsme tady poprvé. A co máme teda dělat? No nic, hele, tak já jdu a pak se mi ozvěte, jo? Jo? Takže, tak to tady máme. Aha, takže nám puste náš první telefonát. Pustil tam někdo. To má na starosti mrtvička, že jo? No. Nejhorší, já mám takový problém. Toho tam nějaká poštěčka je, nebo co to je. A ona chce balík nějaké, že jako dá. Jak to není přes internet, tak nevíš co? Děláš, jak kdybys to uměl. Snažím se. Já proto radši dojdu. Jo. Ty jsi mě narozený, dej to mrtvička. Někdo se! Ty nám dlouvíš kapry, víte mě. Drž mě se nebaví. Zase nejsme kamarádi, víte mě. Drž hubu, Tomáši. Tak jsem tady. Konečně. Už vám to zapojí. Jdi do p***a. Tak jo. Tak to. Už jsem to vyndal z krabice. Aha, tak to bude na díl. Jeden telefon napustit, dej Tomáš. Tak jo. A co mám zmáčknout? To zvládneš. Závisí na tobě osud celého našeho pořadu. A co víc, možná i celá tvoje kariéra. Tak to je teda výzva. Není. Náš první telefon. Aha, tímhle si spouští první telefonát. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, plánujete vysílat nějaké nové seriály? Mám strašně rád sitcomy, bude něco takového? Tak to pro vás máme dobré zprávy. Podívejte se na ukázku z jednoho našeho super sitcomu. Televize Vandej uvede... konečně se světlí. Tak jsem doma! Cože? Tak brzy? Vyhodili mě. Hlavně, že se s ním uděl. Nemusela žerlit. Tak to ono. Helenin, sitcom hustý jako prací v práši. Co to je? Nic, to je mušňůra na právu. Máš to hotový? Jo, už to je hotový. A, je to střižný, nemáš klíče. Jo, kde jsou ty klíče? My střižnu nezamykáme. Jasně. Super. Peťa tady píše, že to sleduje a měří... Dělá to pizzu? Ne. Tak to je nám k ničemu. Takže co tam máme dál? No, Peťa už by měl být na místě a říkal, že máme zavolat. Cože? A jo, ty si vlastně bojíš telefon, co? Tak to je teda výzva. Cože? No, naštěstí je bezpečně přidělá. Máme tam to číslo? Jo, myslím, jo, tady je, na. Jo. To je 8 nebo 4? Myslím, že je to 5. Jo. Dobrý den. Vypadá to, že máte zájem o naše služby. Můžu vám nějak pomoci? Máte raději sport, nebo narozeninové večírky, nebo snad rád hrajete Člověče nezlob se? Ano. Náš nejnovější produkt je totiž určen pro toto. Co ti řek? Po pár dalších spoplatněných hovorech. Tak tam zkus dát tu 8. Haló? Dušane? Kdo je to? To jsem já. Uletěly vám se rybičky. Hej, bando! Letíme! Dušane? Dušane? Cože? Můžeš jít živě. Tak to je teda výzva. On mi to položil. On to položil. Co? Právě nyní jsme na stavbě. Vy možná ještě nevíte, že víte, že zde budou filmové ateliéry naší televize. Pojďme se rovnou podívat za naším stavbyvedoucím, který nám o tomto všem řekne víc. Prosím vás, tak co je podle vás to nejzásadnější? Dobrém, tak určitě ta budova. No a můžete nám to víc popsat? Tak v prvním patře budou kanceláře kriminálky Rumburk. Tak to je zajímavé, a co dál? V druhém patře bude mít ordinaci doktor House. Tak to je zajímavé, a co dál? Třetí patro budou televizní blbiny. No a dál? Čtvrté patro... To si dělají srandu. To chce teď ten starý páprda s tou helmou diktovat všechny patra? To mě fakt nebá. Neurážej, je ti to sympatia. Cože, tobě se líbí. Co se ti na něm líbí? Ne, má pěknou přilbu. Tak si to užij. Tak si dáme další telefon. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, proč je v naší televizi René. Nemám ho rád, on mi leze do šatny, když se převlíkám ve Fukušimě. Jo, děkuju. Tak o tom jsme už hodně často mluvili. Já se Peti pořád ptám, proč jsme ho vzali. A on pokaždý vymyslí něco jiného. Víš, Tomáši, je přece lepší, když nadávají na Reného, než kdyby nadávali na nás. René je vlivný kamarád pana prezidenta. René je jeden z mála, vedle kterého je teplo i v zimě. Když by byl konec světa, tak ho obětujeme. René je jako dětský výherní automat. Nikdy nevíš, co z něj vypadne za kravinu. Já to pořád nemůžu pochopit. Co je na tom tak suprovýho, že je tady? A teď asi pustím kujeme jedno úžasnou kují video, kde je moc kují pěkný klouček. Po ránu si dám vždycky něco dobrýho a citron do čajíčku. Dneska je tak krásný den, tak si to užij. A teďka už připravuju nový pořad. Bude pro všechny malé holčičky a chlapečky. Ahoj, já jsem delfínek a mám ostrý zuby. To byl ale vydařený den. Už to skončilo. Jo, tak to je fajn. Jo, pustíme si další telefonát. Dobrý den, plánujete něco na 24. července? Děkuji. Na tuto otázku jsem se připravoval a hledal hodnou odpověď. Podívejte se sami. Dne 15. července léta páně 2012 v 15 hodin odpoledne uvidíte nic. Mezitím na stavbě. 86. patro bude stanice metra linky D. Tak to je zajímavé, ale prosím vás, máte nějaké sponzory nebo někdo, kdo to tady platí? Vy to máte tady snad platit? My? Ano, vy? My? No ano, vy? My? Co kameruješ, bože nám? Tak to jsem teda fakt nepochopil. No, toho hlapka s tím krumpáčem bych se fakt bál. To jo. A co tam máme dál? Podej mi ten seznam. Je. Yeah. Řekl bych, že jsi to rozlil. Co budeme dělat? Tak to je blbost, já si budu zavolat. Čau, hoši, tak jsem tady. Hele, proč tam leží ta pošťačka? Ne, asi nekoplo. Ale jak to děláš, že máš po každý jiný triko? No, mám přece kufr, ne? Chceš hodný? Jo, tak jo, dík. Dušane, hele, a stihli jste všechno, podle toho seznamu, tak jsem vám dal. Dušane. Máte ten seznam? Jo, my si hrajeme na schovávanou. Cože, na schovávanou? Ten my ale potřebujeme. To budeme hledat. Dobře, a vy už se těšte, protože teď budou sci-fi historky. Které jsme museli přejmenovat na Akta 6 z důvodu autorských práv. Jo, to je pravda, no. Takže my jdeme. Haló? Čína? Mluvíte tam divnou řečí. Cože? Není vám rozumět, naschledanou. Mají vaši sousedi kompost v blízkosti vaší zahrady? Koukají, jestli nepřišla nějaká nová pošta? Šmírují vás na vaší zahradě? Když nejste doma, chodí se koupat do vašeho bazénu? Relaxujete relaxují na vaší lavičce? Sedají si na vaší houpačku? Chytají rybky z vašeho jezírka? Když jdou kolem vás, poslouchají hlasitou hudbu? A jak to mluvit, a jak to mluvit, a jak to mluvit, je jak to mluvit. Hledají poklad na vaší zahradě a tím vám ničí trávník? Svolávají na oběd vaší rodinu. Oběd! Grillujou ve vašem grilu, když si zrovna sušíte smradlavé ponožky. Chce to změnu. Firma Mexican Puff. Odklidíme za vás vaše nemilé sousedy. Tento příběh nepopisuje žádnou skutečnou osobu ani událost. Haha, zase jsem vás dostal. Akta 6. Bylo prosincové léto roku 4829. Od minula se toho hodně změnilo. Například jsem snědl tupici. Chtěl bych vám povědět jeden ze svých osudových příběhů. Poprvé jsem zemřel, když mi bylo 19 let. Podruhé, když mi bylo 21. A potřetí včera. To bylo nejhorší. Vyspal jsem se z toho až po 6 hodinách. Šel jsem se podívat do muzea stromů, ovšem měli zavřeno. Tak jsem šel do lesa. V lese jsem potkal spoustu zvláštních zvířat. Třeba krtečka jsem viděl naposledy ve večerníčku. V lese jsem potkal dva nejlepší kamarády, ale neměli mě rádi. Možná proto mě chtěli zabít. Nebo to bylo tím, že mi drželi zbraň u hlavy. Chtěl jsem slyšet každé jejich slovo, a proto jsem si vyndal sluchátka z uší. A pak jsem... Co nyní udělá? Začne luštit křížovku, kterou právě najde v lese, z kapsy si vyndá klavír, podívá se na hodiny, aby věděl, jaké je datum. Hlasujte nyní! Si vzal křížovku a díky své inteligenci jsem ji vyluštil a rychle mohl utéct. Utíkal jsem, pak mi došlo, že mě drží. Tak mi dali menší náskok a já jsem se běžel schovat směrem. Kam se poběží schovat? K nejbližšímu stromu? K eskalátorům? Vrátí se ke zločincům. Hlasujte nyní. Eskalátorů. A tam jsem se unudil smrt. A mí dva kamarádi. Co se jim stalo? Odjeli do nového New Yorku, stali se z nich marťanské jeptišky, utopili se v močovce. Hlasujte nyní. Barák, ten rozhodně ne. Sháníte nový mobil pro vaše prarodiče? Neustále si stěžují, že mobil neslyší, že nevědí, kde jsou tlačítka, anebo že nevědí, kde je celý mobil. Právě od toho je zde náš nový mobil pro lidi všeho vyššího věku. Má velká tlačítka. Uslyšíte ho kdekoliv. A to nejlepší, nikde se před vámi neschová. Má režim pro vaší každou neplechu. Prdový režim byl aktivován. Pro ještě lepší požitek z mobilu jsou zde 3 hry. Pexiso pro lidi se sklerózou, Hasiči pro lidi se zvětšenou prostatou a Najdi mouchu pro lidi s častými bolestmi hlavy. Přežije skoro všechno. A vy díky němu taky. Mohli byste do něj padat znova a znova. Éra iPhoneů je pryč. Teď je cool tohle. Dobrý den. Vítejte v novém diskuzním pořadu Šetři dechem. Já jsem Svatopluk Čech a budu se za vás, o vás, bez vás, prostě se budu ptát na různé politické otázky, které vás trápí. A mě taky. Za pravicovou stranu po mé levici mám pana Petra Bečase a za levicovou stranu po mé pravici mám pana Tomáše Nerada. Dobrý den. Doslechl jsem se, že chcete oba kandidovat na post prezidenta. Je to pravda, pane Bezčasy? Ano, tak já si myslím, že mám veliké ambice na to stát se prezidentem tohoto státu. Tak to si opravdu nemyslím. Prosím vás, pane Nerad, vy si nic nemyslete. To nebude tak těžké, vidíte, kolego. Pane kolego, vyzývám vás, abyste byl slušný. To vy neumíte. A vy snad ano. No tak se teda, pánové, ale uklidníme, jinak už vážně zakročím. Takže jak byste vedl stát? No tak určitě bych se odstěhoval na hrán a bohatým bych bral a chudým dával. Kdyby... Co vy kdyby? A co vy? Já bych to udělal úplně jinak. Víte, ze svých cest po světě jsem se toho hodně naučil. A vím, jak se takový správný stát má řídit. A to už jsem navštívil 3 státy. Kolego, vy umíte počítat? Děláte, jak byste to uměl. Jde pan po městě s krabicí od vína a kolik má peněz? To je naprosto přesně. 7 milionů plus drobné v peněžence. Dobře, ale povězte mi, na čem nyní pracujete? Takže v poslední době... Ne. V poslední době se v práci věnuji reformě státních maturit. A pak kam dávám stát peníze, co kolego? Jak se sem dostali ty peníze? Co tam dělají? Pane kolego, nehrajte si na to neviňátko. Kdo vám tam dal ty peníze? Víte, oni jsou na charitu. Pane, ty peníze jsou moje. Ale já... Máte něco proti, pane předsedo? Máte něco proti, pane předsedo? Tady máte co pokládat otázky. Já bych dovolil vysvětlil, proč tady pokládám otázky. Šetři dechem! A nyní jsem se konečně zbavil jednoho dalšího mého kandidáta. A už šetři dechem! Ten tady uplaky? Ten smí při poslaneckých jednáních. Toto je naše vláda. V příštím díle si pozveme celou naši poslaneckou sněmovnu. Toto byl pořad Šetři dechem. Je vás ve třídě 5,5 a děláte strašný nepořádek. A učitel vás přitom zastihne? Se vám něco takového stane, vy hned volejte. La mer qu'on va danser le long du golfe clair. A des reflets d'argent, la mer. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez, a žádný učitel si ničeho nevšimne. Sakáči SRO, volejte, když bude potřeba. Nebo jste nemuseli dělat bordel, že jo? Ale to je zase jiný příběh. Hledá se žena, mladá slečna. Dobrý den, já jsem David Louhý a tady na tomto místě jsme se sešli z jediného prostého důvodu. Hledáme ty nejvhodnější partnerky pro naší spodinu. Děláme to čistě z dobroty srdce. A snad nám za každého z nich dá 5000 korun. V původním díle si prohlídneme naše 3 soutěžící. A hned se podíváme na prvního z nich. Kdo se chtěl sprchovat? Kdo chce piva? Tak třeba vy. Ahoj, já jsem Jenda. Nutella! Vystudoval jsem mateřskou školu ve městě Drama. Do Rumburka jsem se přestěhoval z jednoho prostého důvodu. Za prací. Teď smrt. Už jsem tady naštěstí, přesně jak jsem předpokládal, nenašel. Jsem šťastně svobodný muž. Pojďme se podívat ke mně domů. Tohle všechno je můj dům. Mám to tu skromně zařízené. Až se trochu skopím, koupím si zeď. Když bude mít práci, neberu to jako špatnou, jak se tomu nadává vlastnost. Aspoň budu mít dřív tu zeď. O ženě z toho nechci mnoho. Stačí, aby se uměla postarat o naší zahradu. A aby nelhala. Takže holky, nezapomeň. Jmenuji se Jenda a nevím, co je strach. Doufám, že jste několika ženám otevřel oči. Určitě máte veliké srdce, když už ne peněženku. A už se pojďme podívat k našemu druhému soutěžícímu. Jmenuje se Fanda a jde si za svým snem. Do této soutěže jsem se nepřihlásil sám. Přihlásil mě můj kamarád. Mám rád sport a proto jsem tady. Rád bych našel partnerku, která mi vydělala peníze a nosila další blbosti. Mezi mé záliby patří například košíková. Rád jezdím ve vozejku. Jsem běžec. Nejčastěji přespávám tady, v této budce domácích hráčů. Mám rád oblečení. Ostatně mám toho plný košík. Takže holky, jsem Fanda, se kterým je sranda. Tak to vypadá, že se s vámi žádná žena nemůže nudit. Máte tolik zálib. A chcete mít manželku, která je zaměstnaná. To je úžasné, to je dobře. Taky rád kradu, ale to jsem prý neměl říct. Vystále! Tak doufám, že najdeme nějakou ženu, která má stejné cítění jako vy. A už se pojďme podívat k našemu třetímu bezdomovci. Jmenuje se Radek a je to sportovec. Mám rád vlaky a proto jsem pořád na nádraží. Jsem trochu šla, takže já. A, tak máš Dušan. Já nejsem Dušan. Já se rád poflakuju. Tady spím. Neprší dávno. A mám rád zvířata. Takže tady bydlím. Ráda chodím na restauraci. Jsem veliký gourmán. Ratatuj. Tak porad. Takže já jsem Radek a mám pevný zadek. Velice impozantní. Tak, a to by bylo pro dnešek všechno. Již v příští díle se můžeme těšit na to, jak si bezdomovci seženou své první partnerky. Uvidíme, jak to dopadne. Takže zase příště v pořadě Den s bezďákem.金钱看齐，两场协作，心相连的32岁了，壮个当朝驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，壮个当朝。金钱看齐，两场协作，心相连的32岁了，壮个当朝。我们是来表白的。I need to stay high on my feet, don't need you to succeed. Can you feel that he wants you? Can you feel it too? If you want a lot of me, you'll change the vibe. Kiss me with your drugs, it will be just fine.